Ale nejenom Bena Kristovále, ale taky Kamila Holána, protože Kamil Holán, ten si to šine jedním směrem a jeho kariéra teda taky jde prudce nahoru. Road racing, zajímavý sport, takže rozhodně se na tento sport budeme ptát. Jdeme totiž podívat za naším závodníkem Kamilem Holánem. Ahoj. Kamil, ahoj, dobré ráno. Ahoj. Road racing. Ne, nepřijel, už je velká zima. Už je velká zima, jo, jasně. Přitom teďka v neděli ještě bylo pěkně přes víkend, Jo, určitě, to se dá jezdit, ale na ty závody už to moc není. Jo. Od kolika stupňů tak bývá na tebe velká zima, prosím tě? No, tak vlastně nedá se říct, že by byla vždycky zima, ale když nemusím, když jsou to závody, tak na teplotě nezáleží. Jo, tak hele, tak když nemusíš, tak nejezdíš, jo. Kamile, každopádně, ty jsi nám dnes přišel vyprávět o road racingu. Co to znamená? Co to je za sport? Jsou to závody silničních motocyklů, ale které se jezdí ne na standardních automotodromech, jak jsme zvyklí vidět v televizích, ale jsou to vlastně normální silnice, které jsou běžně, po kterých běžně jezdí auta, ale takhle se vlastně tyhle závody v podstatě začínaly jezdit ve 20. letech. Vlastně ta nejstarší závody už mají víc než 100 let. Takže tam jsou asi pěkné výmoly, že jo, díry všude a teďka vy tam jedete kolik, 250 nebo? Jezdí se i rychleji, záleží na motorkách, na kterých se závodí. No. Počkej, ale to tam jsou obrovské kraše, ne? Teda? Je to nebezpečný hodně, ale... Dívej, jak mu zasvítili oči, je to nebezpečný. Je to krásnější, no, samozřejmě. On si bez tak vzpomněl na ten karambol, to byly 300 zatáček Gustava Havla. To jsou Hořice pod Krkonoších. Jsou u nás vlastně jako asi nejznámější a nejoblíbenější závody, které mají vlastně jako vysokou úroveň. A tam se mi bohužel teda podařilo taky jako těžce havarovat. No ale viděli jsme fotky, byl si tam usměvavý, takže asi všechno dopadlo. Ty máš neustále úsměv na tváři, to vypadá jako, že ti to za stolik nevadí, že vidíš spíš tu cestu opravdu před sebou. No přesně tak, protože vlastně jako po těch závodech nebo během těch závodů je ta atmosféra taková jako výborná a vlastně všechny ty špatné chvíle se rychle zapomenou. Počkej, ty říkáš atmosféra, ty stíháš ještě vnímat tu atmosféru, když jedeš 300? No během té jízdy ne, ale ty závody se konají vždycky celý víkend a během vlastně během těch závodů na přírodních tratích se je perfektní atmosféra vlastně během celého víkendu. To městečko, v kterém se to koná vždycky, ať je to jakýkoliv, tak ožívá v jeden velký festival a je to skvělá atmosféra. Hele, road racing, jakou historii má v České republice? Jak na tom jsme v porovnání s Evropou? No tak v České republice vlastně ten novodobý road racing, na ty závody na těch novodobých strojích vlastně máme dobrou historii, protože právě zrovna v těch Hořicích se ty závody konaly takřka nepřetržitě s výjimkou pár let. Takže u nás ty závody jsou docela dlouho. Jak to vlastně funguje? Vy si tu trať projedete dopředu, nebo víte, kde jsou teda ty výmoly, kde jsou nebezpečná místa? No, mělo by to tak asi být, jo, je to tak, ale to jako velkou specifickou věcí těch přírodních tratí, že vlastně nemáte možnost dalšího trénování, jo? Že vlastně jsou rovnou kvalifikační tréninky a potom závod, takže vlastně ty jezdci už by měli být hodně zkušený, který se vydají na tu trať, aby si dokázali sami odhadnout. A kde se vůle boží, jo? Ale třeba zrovna projetí té trasy, to asi nefunguje tak, jak na klasickém okruhu, že by si řekla, ale u třetí zatáčky tam musím trošku přibrzdit, trošku se nakolodit nalevo. Jak je to? Za kostelem zahnu doprava, u hasičárny tam přibrzdím a dám se na kurník a to tam funguje. Přesně tak to je, no. Je to vlastně, celý vlastně ten road racing je o tom, že to je jakoby spíš souboj jezdce sám se sebou, protože odhadování jakoby těch brzdných bodů a zatáček je hrozně individuální. Ale hlavně víš, když máš okruh, tak jedeš pořád ten okruh, že jo? Jenomže tady je to tak, kolik jedete kilometrů takhle na tom závodě? Kdy samozřejmě asi, délka tratě se strašně liší, ale bývá to kolem 5-6 kilometrů. No a teď si představ 5-6 kilometrů, jak jedeš, jo, a nevíš. No, oni si to projedou, když jede na nákup. Víš co, tady zahnu, tam trošku přibrzdím a bude. Každopádně, kolik takových závodů se jede v České republice road racingu? Kolik měst už je do toho zapojeno? V České republice
já teď nevím úplně přesně, protože některé tratě nejsou homologovány na určité motorky, takže, ale je to tak kolem 7-8 okruhů. Takže celkem díky právě popularitě a velké návštěvnosti lidí, tak se to vlastně rozrůstá a mnoho víc měst usiluje o to, aby měli vlastně ve svém okolí nějaký takovýhle závody. Ještě i teď si budeme povídat s Kamilem Holánem, motocyklovým závodníkem, který se věnuje road racingu. Ještě jednou, Kamile, dobré ráno, ahoj. Ahoj, dobré ráno. Ahoj. No a vraťme se, nebo začněme těmi tvými motorkářskými začátky, než se k road racingu dostal. Kdy se objevila vášeň pro jednostopou záležitost? No, tak jako každý malý kluk jsem potom pokukoval vlastně od začátku, jenom co jsem vnímal ty motorky, ale vlastně jako první nápad pořídit si vlastní motorku, to jsme měli s mým bratrem, který je taky takový fanoušek a motocyklový i vlastně autový blázen, že si prostě pořídíme velkou silniční motorku, to mi bylo asi 20. A jako pořídili jsme si hned jednu z nejsilnějších motorek, která se vůbec tenkrát dala koupit. A nešel ty si vyhrát, nebo nějak to, nebylo to takhle? Ne, já jsem nebyl úplně, že bych byl talent takový, že bych na to skočil a hned vyhrál, ale vlastně první věc, co byla, tak nás napadlo prostě zajet si na okruh, a kde jsem zjistil, že vlastně... Že by to jako šlo? Že přesně tak, že všechno ostatní, jakoby ježdění po silnici normálně, zbytečné riskování. A začali jsme se tomu věnovat víc a samozřejmě ty začátky byly tvrdý, protože jsem na té motorce neuměl, prostě ježdění závodně je úplně jiný než normálně a člověk se dostane rychle na hranice té motorky a padal jsem, hodně jsem padal, někdy to bolelo víc, někdy méně, ale ta vášeň nebo ta chuť, ta vždycky nakonec zvítězila, že vlastně jsem překonal ty úrazy a všechny ty horší časy. Kdo ti pomáhal jako v tom, aby se zlepšoval, teda, aby ti řekl ty finty, jak na to, jak nepadat právě, nebo padat míň? Já jsem, jako vlastně tohle se dá moc vysvětlit nebo natrénovat, nebo jakoby teorie jsou sice široké, rozsáhlé, ale vlastně ten člověk na té trati je sám nakonec a musí tyhle ty finty, ty si musí osvojit a osahat sám, takže já spíš člověk jako nebo jezdec potřebuje podporu v tom zázemí a to mi dával samozřejmě jako můj táta nejvíc a ještě když jsme jezdili z bráchu, tak jsme byli jako rodinný tým. Jo, jasně. Dneska si vykládáme o road racingu. Pamatuješ si, nebo vzpomínáš na svůj první road racingový závod? No, na to si pamatuju, jako kdyby to bylo včera, protože to bylo ten právě už, jak jsem říkal, ten slavný závod v Hořicích, nebo spíš takový nejslavnější u nás, o kterém jsem vždycky slyšel, když jsem závodil na okruzích a všichni říkali, tam jezdí blázni, tam nechoď, nebo tam prostě, a já jsem nikdy se tam neměl šanci dostat jako divák, takže možná i to bylo výhodou, že mě to neodradilo. A pak jsem říkal, dobře, tak to zkusím a zrovna ten rok bylo strašný počasí, takže tam, jak je to už taková vysočina, nebo to podhůří, tak vlastně ráno před závodem padaly kroupy a vlastně byla celá trať úplně bílá, bylo zima, strašná zima a úplně extrémní podmínky. A já jsem naštěstí, mě to na té vodě nikdy moc nevadilo, to se jezdí úplně jinak, na úplně jiných pneumatikách, je to extrémně nebezpečný, ale mě to tolik nevadilo nikdy, no a ten závod jsem tak nějak jako dokodrcal do cíle, ale už tenkrát mě to hrozně chytlo, ta atmosféra, ten přístup vlastně jakoby diváků k jezdcům, je to vlastně tam je bezprostřední kontakt, jo, takže tam vlastně ta atmosféra je nádherná. S Kamilem Holánem si dnes vyprávíme o road racingu a hlavně teď také o jednom tvém velkém úspěchu, protože ty jako jediný Čech si vyhrál jeden závod na ostrovu Man. Řekni něco víc o tomto závodu. No tak já jsem vyhrál závod na Manx Grand Prix, byl to závod nově příchozích jezdců, který tam je vypsaný a vlastně ten závod, respektive ostrov Man, je unikátní tím, že tam je nejdelší přírodní trať na světě s nejdelší tradicí už přes 100 let a je to vlastně, dá se říct, meka road racingu a každý vlastně touží se tam dostat, aspoň se podívat. Já jsem měl to štěstí, že jsem se kvalifikoval do závodu a že jsem
jako vlastně vyhrál ten závod. Jako vlastně vyhrál, klidně se pochlup, jo. Řekni mi, když jsi teda vyhrál, věděl jsi, že jsi vyhrál, že jsi byl skutečně první, nebo jsi prostě byl jenom rád, že jsi to vůbec dojel? No, je vlastně pravda, že jako za vítězství jsem považoval to, že jsem se tam dostal, že jsem závod dokončil. A to, že jsem byl první, nebo že jsem vedl závod, to jsem vůbec nevěděl. To vlastně jsem se dozvěděl až po dojetí, kdy mi vlastně ti traťoví komisaři přesměrovali na vlastně stupně vítězů, což teda byl... Já? Takže ty si rovnou skončil závod a rovnou si odjel na stupně vítězů. Tam nebyla žádná prodleva, že by si odpočinul, sundal helmu a dobrý, ještě žiju. Nic takového. Ne, tam právě rovnou to vyhodnocuje hned, nebo vyhlašuje hned a měl jsem asi... Než se stačí vzpamatovat, chudák. My se tady díváme na ty záběry. Já jsem zrovna tenhle záběr jsem viděla a říkala jsem si, jestli vy se třeba jako pouštíte, když ten jezdec takhle jako ty jedeš za ním, že jo, a jestli on tě jako vůbec vidí, nebo... No já myslím, že vlastně tu šanci moc nemá jako vidět nebo vnímat někoho jiného, speciálně ještě tady na té trati, která je extrémní v tom, že je dlouhá 60 kilometrů a vlastně ta trať se nedá skoro zapamatovat, takže se musíte soustředit jenom sami na sebe, na tu jízdu a nemáte šanci vnímat okolo. Takže žádné takové jako pustím tě, když už jako mě chceš předjet, jo, jako... Ne, to ne, no. Naopak. Já jsem se teďka docela zasekl právě na těch záběrech, které vidíme. A jakou rychlostí si tam jel na té rovince? Tam je vlastně nejrychlejší, já jsem měl závody na 600, které nejsou úplně nejrychlejší motorky, přesto se tam dosahuje na ty nejrychlejší, v těch nejrychlejších pasážích asi 260 km v hodině. No, to jsme právě tak nějak jako viděli. A ty jsi říkal, že zrovna ta rovinka, kde teda musíš teda hodně šlápnout na ten plyn, tak tam ses trošku jako bál to udržet. Jasně, no, protože to je zase specifikum toho manu nebo toho okruhu, že je extrémně hrbolatý a extrémně nerovný a vlastně je tam spousta nečistot a ty podmínky vůbec nejsou ideální, takže tam, když ta motorka se rozjede velkou rychlostí, tak vlastně se mě roztřepala tak helma, že jsem moc nevnímal ani vlastně, že člověk vlastně i v té rychlosti se mu vlastně jinak ten horizont nebo ten koridor zúží tolik, že má co dělat, aby vlastně vnímal tu trať, abych vůbec dokázal řídit tu motorku. Hlavně nejdůležitější je to, že si to zvládl, přežil a hlavně vyhrál jako jediný Čech v historii poprvé. Takže ještě jednou obrovská gratulace a držíme pěstí do dalších závodů. Teď se ale vraťme k tomu dalšímu povolání, které ty máš. A to je pro České motorkářské noviny. Děláš vlastně grafika. No, tak já vlastně k tomu jsem se dostal, vlastně náhodou, protože moje hlavní povolání je grafik ve vydavatelství Ringer Axel Springer, který je jedno z největší u nás. A já jsem dostal ještě předtím, než jsem pracoval v Ringer, tak jsem dostal takovou zakázku vlastně pro ty motocyklové noviny a v podstatě, když zjistili, že jsem závodník, tak mi nechali vlastně testovat motorky, pro čtenáře psát testy, což je v podstatě takový velký koníček můj. Jsi velký kritik, nebo podle čeho teda odhaduješ, která motorka je opravdu dobrá? Jestli víš takové ty obálečky, hele, řekni, napiš tam, jako, že to je fakt super. No, já právě mám to štěstí, že vlastně nikdo na mě netlačí, oni mi vždycky půjčí motorku a řeknou, ať prostě oni napíší, co si myslím. A já teda nemůžu říct, že bych je rozuměl všem motorkám, ale vlastně těm silničním, těm závodním už nějaký zkušenosti mám, takže dokážu o tom napsat, co si myslím a tak. Hele, poslední otázka na závěr. Věnuješ se silničním motorkám, dokážeš si představit, že by si třeba koupil na stáří Chopra? A neříkej prostě úplně ne, to je nuda, ježišmarja. On říká zatím ne. Zatím si nedokážu představit, že bych si ho koupil, ale tím, že vlastně motorky jsou můj koníček, moje láska, tak je to možná. Hele, jedna z mnoha, proč by tam nemohlo být jedna? Tak, jako, Kamile, díky za návštěvu, měj se moc hezky, ať se daří. Díky za návštěvu, ahoj. Díky.